Pravděpodobně se všichni můžeme shodnout na tom, že e-sport je netradiční aktivita. Před více jak 20 lety byl tímto novodobým trendem svět ještě prakticky nepolíben. V dnešní době se ale již e-sportem živí stovky lidí a v tomto nemalém světě profesionálních hráčů se točí velké peníze. Pro širokou veřejnost je toto téma především u nás ještě stále velká neznámá. Za poslední léta se ale hodně změnilo a hraní her se pomaličku ale jistě stává přijatelnou formou zábavy. Pro některé dokonce víc než to. V dnešním videu bych se proto rád zaměřil na to, jak se na e-sport jako takový dívá okolní svět a hlavně široká veřejnost. A to i u nás. Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Huňáč a vítám vás u nového videa. Zajímají tě ty největší skandály, kontroverzní situace a vlastně celkově informace, podrobnosti a fakta z videoherního průmyslu? Tak to jsi tu na správném místě. Na tomto YouTube kanále nalezneš každý týden video, které se zaměřuje na tu nejlepší informaci, která mě za poslední týden nějakým způsobem oslovila. Dnes se zaměříme na pohled okolního světa na e-sport. Abychom toho docílili, rád bych se zaměřil na témata, která budou pro širokou veřejnost dostatečně přijatelná. Zaměříme se totiž na e-sport na olympiádě a na e-sport ve školách. Tak pojďme si o samotných tématech povědět něco více. E-sport na olympiádě byl například v polovině roku 2017 velmi řešené téma, a to i třeba v českých médiích. Ale teď to vezmeme pěkně od začátku. Mezinárodní olympijský výbor a Světová asociace mezinárodních sportovních federací pořádala na konci července roku 2017 fórum. Na první pohled nezajímavá zpráva, ale ono nešlo jen tak o ledajaké fórum. Hlavním tématem byl e-sport a jak ho zahrnout do světa klasického sportu. Mohlo tak jít o první předzvěst toho, že e-sport se jednou skutečně podívá na akci, jako je olympiáda. Olympijský výbor ani Světová asociace mezinárodních sportovních federací samozřejmě neuvedli, že by se jednalo o vstupu e-sportu na olympijské hry. Říkají, teď prakticky budu citovat převedený text, že na fóru chtějí najít pochopení pro oba světy a jak je co nejlépe zkombinovat. Toto velmi zajímavé téma se dokonce řešilo i na přednáškách jednoho eventu. Akce se konala ve švýcarském Lausanne a bylo na ní několik přednášek a diskuzí, jak by e-sport na olympijských hrách mohl fungovat. Důležitým tématem byl úspěch Twitche, který jasně ukazuje, že lidé mají zájem podobné aktivity sledovat a platit za ně. Samozřejmě se zde řešilo mnoho jiných témat ohledně sportů a sportovců obecně. Olympijský výbor se už ale i v minulosti nechal slyšet, že myšlenka digitálních sportovců není pro ně tak šílená, jak by se mohlo zdát. Záleží jen na tom, jak si člověk nadefinuje sport, ale to je na dlouhou diskuzi. Asijské hry, které se budou konat v roce 2022, už však e-sport jako medailovou disciplínu schválili. Takže to není až tak divoká představa. I když v případě Asie to dost možná skutečně je jen o lásce k e-sportu. Současná otevřenost olympijského výboru je spíš způsobena tím, že výbor si uvědomuje, že se v této oblasti točí ohromné peníze. Protože když se k tomu přičte rozmach a podpora platform YouTube a Twitch, tak to vypadá, že se na e-sport tento rok podívá dohromady více než 400 milionů lidí, což už jsou solidní čísla. No ale v tomto momentě začíná ten háček, kdy se lidé, kteří schválují e-sport na olympiádě, rozdělují na dva tábory. Na ty, kteří schvalují hry i s násilím, jako je CSGO, a na ty, kteří je odmítají. Až na to, že k tomu druhému táboru se přiklání i olympijský výbor. Takže na tituly, jako je CSGO, League of Legends, Dota 2 a tak dále, můžeme zapomenout. A tak ve hře zůstává Hearthstone a pak spíše okrajové tituly, jako je FIFA nebo Rocket League. No a tady se dostáváme k dalšímu rozporu obou stran, protože vyřazení těchto her by extrémně snížilo sledovanost a tak se pořád a stále tyto dva tábory dohadují. A kdo ví, jak se dohodnou? Protože tu stále existují dohady jako e-sport nemá tradici, hry jsou složité na osvojení a pochopení a hráči se nehýbou. No a druhá strana argumentů je, hráčská základna e-sportu je mnohem větší než u většiny sportů, PC hry mají obrovskou sledovanost a existují olympijské sporty, u nichž není třeba o pohybu, ale dokonalá koordinace mezi rukou a okem. Tudíž, jak říkám, tyhle ty dva tábory se furt perou mezi sebou, jaké argumenty jsou přijatelnější. Ale v tuto chvíli se dostáváme k třetí a největší skupině lidí, o těch, kteří to absolutně odmítají. Nejčastěji to jsou starší lidé, kteří něco takového prostě nechápou a netuší vůbec nic o tom, jak se někdo může sednout k počítači a hrát hry. A poté i mladší lidé, jelikož tak nějak chápou, jak e-sport funguje a prostě si myslí, že se na olympiádu něco takového nehodí. No pravděpodobně už ale jisté je to, že e-sport se poprvé objeví na zimní olympiádě v asijském Pekingu v roce 2022.
2022, a to na zkoušku. No a poté možná ještě ve Francii v roce 2024, opět také na zkoušku, protože už vlastně eSport splnil všechny části dohody o účasti na olympiádě a pozvánku již dostal. Sledovanost je velká a zájem o něj mají mladí lidé, takže teď už musíme jen čekat, jak to dopadne. Ale přiznejme si, představa, že uvidíme, jak se například Martina Sáblíková dojede pro zlato v rychlobruslení a poté nám moderátoři oznámí, že bude přepnuto na eSport a my uvidíme detailní záběry na dosiu, jak se rozehrává. No uznejme sami, je to přece jen zvláštní, divná, ale zároveň trochu i lákavá představa. No co si o tom myslíte vy? Můžete mi to napsat dolů do komentářů. A máme tu druhou část dnešního tématu. E-sport a počítačové hry na školách. Je to realita nebo jenom bláznivá myšlenka? Je to vůbec možné? Tak tyto otázky jsou řešeny od roku 2015 do dnes. A proto školy tuto myšlenku řeší, a to různými způsoby. Jedním z nich je zakládání učeben e-sportu. A takovou založili i v minulém roce na Vysoké škole Báňské technické univerzitě v Ostravě. Určená je k soutěžnímu hraní her na počítači. V učebně už pravidelně trénují univerzity týmu, ale přístupná je i jednotlivcům. V nové učebně je celkem 13 počítačů. Každý z nich má herní židli a herní periférie. Nechybí tady ani velká promítací obrazovka. Můžou se zde hrát všechny kompetitivní tituly, od CSGO po PUBG. Sám ředitel školy se vyjádřil takto. Jde o to, aby kdokoliv, kdo sem přijde, ať už je z mladší nebo starší generace, aby si dokázal zahrát je kompetitivně v nějakém týmu nebo sám jako jednotlivec. V nové učebně se nejčastěji setkává univerzitní týmy. Těch má Vysoká škola v Ostravě celkem 6. Hned 4 z toho závodně hrají League of Legends. Školu reprezentují v celorepublikové univerzitní lize, kde je celkem 38 týmů. V učebně trénuje také David Adamus, který hraje za univerzitní tým VŠB a navíc se stará i o organizaci turnajů. Podle něj je e-sport v Česku na vzestupu. Přesto ale není tak populární jako třeba ve Spojených státech amerických, kde se lidé hraním her dokáží živit. Tam se nehraje už dokonce jenom o velké peníze, ale dokonce i o stipendia na školy. Protože v Americe je studium většinou placené, tak se tam hraje také o volné roky, kdy člověk nemusí nic platit. A tyto eventy jsou schopné na univerzitní turnaje vyprodat celou halu. Jako my tady stadion na hokejové derby, vysvětluje David Adamus. E-sport tým Vysoké školy v Ostravě chce i díky nové učebně zvýšit celkový zájem o soutěžení hraní počítačových her a dostat Česko na stejnou úroveň, jako je třeba v Americe. A jak už tu zaznělo, jak v zahraničí, tak ale i v Česku se pořádají univerzitní nebo středoškolské ligy a turnaje. Dobrým příkladem je mistrovství v počítačových hrách České republiky, kde mezi sebou skoro pravidelně válčí ČVUT a Karlova univerzita ve hře CSGO. Co se týče těchto soubojů univerzit, tak v zahraničí můžeme mluvit o britské asociaci e-sportu, což je nezisková organizace, která podporuje a propaguje e-sporty ve Velké Británii. Spolupracuje se společností Twitch, aby přinesla herní šampionáty na základní a střední školy ve Velké Británii. Jsme hrdí na to, že spolupracujeme s britskou asociací e-sportu, na tom, abychom pomohli studentům realizovat svůj potenciál přes praktické zkušenosti, který tento program přináší, říká Mark Girvy Candela. Co se týče šampionátu, který podniká právě tato britská asociace a Twitch, tak jeden z nich právě začne již 10. října, což je už za pár dní, a na zkoušku poběží 2 sezóny. Je otevřený všem studentům ve věku mezi 12 a 19 lety. A každá ze škol bude mít možnost registrovat své týmy do 3 různých her. První 2 potvrzené hry pro seriál šampionátů je League of Legends a CSGO. První sezóna se bude skládat z 8 týdnů a přestávkami během prázdnin. Druhá sezóna poté započne od nového roku 2020. Finále první sezóny se pak uskuteční v dubnu 2020 na stadionu NEC v Birminghamu v rámci festivalu Insomnia Gaming. A následně další rok, v roce 2021, se uskuteční finále právě té druhé sezóny. V závislosti na počtu registrací budou školy rozděleny do příslušných regionů. Nejlepší 2 týmy na konci sezóny z každého regionu se dostanou z druhé sezóny do takzvané Superligy. Kromě partnerství s Twitchem bude společnost Britská asociace e-sportu rovněž spolupracovat se společností AOC Sport na vytvoření nového výboru, který bude na tuto událost dohlížet. Tato skupina bude pracovat na tom, aby zjistila, že soutěž bude úspěšně začleněna do životního stylu vysokých škol a neovlivní studium studentů. No a teď už jenom samotná výuka e-sportu. Ačkoliv už v tuzemské škole jmenovitě Karlova a Masarykova univerzita nabízí ke studiu předměty související s počítačovými hrami, grafika her, programování a propagace her, stá
stále mají oproti západním zemím co dohánět. A nebo také východu, v Asii už se také něco objevuje. Pozadu ale nejsou ani severské státy. Například Norsko začne vyučovat e-sport. Bergenská střední škola Gernis od srpna dovolí studentům se zapsat do předmětu e-sport. Ačkoliv tamnější pedagogové přiznávají, že zatím nemají kompletní studijní plán. Není ani hotový seznam her, kterým by se chtěli věnovat. Jádro by však měli vytvořit tituly jako League of Legends, Dota 2, StarCraft 2 a CSGO. Výuka má probíhat 5 hodin týdně. Nebudou se však věnovat pouze hraní. Na programu budou mít kromě procvičování komunikace v týmu i fyzická cvičení, jež mají za úkol zlepšit soustředěnost studentů, zrychlit jejich reakce a naučit správnému rozhodování v hektických momentech. Kurz je určený studentům, kterým nevoní nabízené tradiční sporty či tělocvik jako takový, s čímž ale já osobně tak úplně nesouhlasím. Asi na jednu stranu sice chápu, že by tímto museli zvyšovat počet hodin ve vyučování, ale pohyb jako takový je taktéž nesmírně důležitý a měli by ho provozovat lidé alespoň ve školách, když už nikde jinde. No ale teď už zpět k tématu. Na hodinách mají být tu a tam přítomní i profesionální hráči ze švédských týmů. Ty nejlepší studenty z každého ročníku chce škola vysílat na lokální i zahraniční progamingové turnaje. Ostatní tamnější školy zvažují podobný studijní program. Zní to docela dobře, co? Zajímavostí budíš fakt, že žáci přihlášení na tyto předměty dostanou k dispozici dostupné počítače s grafickou kartou Nvidia GeForce GTX 1080 Ti i kvalitní herní periférie za 1000 korun. No a teďka, když budeme mluvit o tom západu, nejvíce podobných zařízení najdeme i v USA. Tam jich je 5 a jedna je třeba v Utahu. Tam už byla založena v roce 2017. Ale teďka zpátky do Česka. Martin Těšík je studentem Vysokého učení technického v Brně a zároveň marketingovým ředitelem v organizaci ESA. Účelem této asociace je sdružení studentů nadšených pro elektronické sporty v České republice, ale i v zahraničí. Je to jeden ze zakladatelů ESA. Co to je ESA? Je to zkrátka pro e-sport studentské asociace, což je mezinárodní studentský spolek, který slouží jako networkingová platforma pro studenty a vysoké školy s účelem poskytovat kompletní infrastrukturu pro vysokoškolskou ligu. Již odmala jsem byl vášnivým hráčem a to přerostlo až v založení inovativní výukové herny Game Academy, která již dnes ale bohužel neexistuje. Momentálně je nás 7 a ze všech koutů České republiky ze všech studijních programů. V týmu máme dokonce i jednoho doktora. V tomto počtu zatím zvládáme všechny záležitosti ESA a proto momentálně další členy týmu nepřijímáme. Do budoucna ale již nyní můžu říct, že rosteme enormní rychlostí a každá šikovná ruka se nám bude hodit. ESA nejvíce spolupracuje s Vysokou školou Báňskou v Ostravě, kde má ESA dveře do kořán otevřené. Dále jednají s Vysokým učením technickým v Brně, Masarykovou univerzitou, Mendelu a dalšími. Celkem to čítá asi okolo 15 vysokých škol z celé České republiky. A jak sám Martin rád říká, e-sportovci, organizátoři e-sportu, kyberatleti, berte se vážně. Nikdy nebudeme mít respekt okolního světa, pokud si budeme sami myslet, že to, co děláme, je klukovina. Nestraťte tu zábavu, co v tom je. Nehledejte peníze, dávejte energii do něčeho, co vás baví, i když se třeba neobjeví na výplatní pásce. Buďte svý a žádnej toxic. Good luck, have fun. Samozřejmě všechny tyhle aktivity sponzoruje HAL 3000 a Asus. No, nikomu by nevadilo, kdyby sponzorovali i tento kanál. Samozřejmě školy v tomto vidí hlavně jejich propagaci a peníze, protože když si člověk spočítá, kolik do týmu zainvestuje, po případě kolik se jim může vrátit, tak to je pouze malá investice. Tedy když to vidím z toho laického pohledu, samozřejmě realita může být úplně jiná. No a co vy, co si o tomto tématu myslíte? Co si myslíte o tom, jak se na e-sport jako takový dívá okolní svět? Nebo případně, kdyby se e-sport zahrnul přímo do výuky ve školách? Napište mi to prosím dolů do komentářů. Zajímá vás má tvorba? Chcete se dozvědět něco více o nadcházejících projektech? Chcete vědět o těchto zajímavostech jako první? Podívejte se na můj Instagram, kde se dostanete mezi tu nejužší komunitu lidí, která může rozhodovat o tom, co se bude dál dít na tomto kanále. Já jsem rád, že jste dokoukali tohleto video až sem. Zajímalo vás tohleto téma? Dozvěděli jste se něco nového a něco zajímavého? Určitě i vaši kamarády na sociálních sítích tohle téma bude zajímat, aby se i oni dozvěděli něco nového. No a tohleto je pro dnešní video už vše. Jsem rád, že jste tohleto video dokoukali až sem. Lajkujte, komentujte, odebírejte a sdílejte pro další podobná videa a já se s vámi loučím. Zatím se mějte a ahoj.